Tak máme odstartován, osmý dostih odstartován, na startu zaváhala Valentinka Kup a propadla se na konec startovního pole. Před ní je to foto z Ramira, která také zaváhala. Byli jsme svědky poměrně divokého startu, nicméně je odstartováno a Igor Bojkenswik se žákyní Nelou Skalickou je ve vedení. Na druhé pozici je to Westerbo Flashback, třetí Romeo Pro, dále je tam již Mertur, velmi brzy stáhnul ztrátu 60 metrů. Za ním pak Inamorato, ale je tam Naska, Naska OV, na bariéře Kuše, Jack Marte, za ním je Virus Kup, za polem pak Fotosramina a Valentinka Kup. Při výběhu na protilehlou rovinu ve vedení stále Igor Bojkenswik, zrychluje tam ale Mertur a také Inamorato. Igor Bojkenswik první, na druhé pozici Mertur, třetí Inamorato, pak pobízená Westerbo Flashback, za nimi dále Naska OV a Virus Kup. V tuto chvíli Mertur přechází do vedení, Mertur na první pozici, druhý Igor Bojkenswik, třetí Inamorato, dále Westerbo Flashback, Naska OV, Romeo Pro a Jack Martik. Oni jsou v cílové rovině, Mertur na první pozici, Mertur v tomto dostihu zřejmě zvítězí, nádherný finish má nyní Inamorato, ale zřejmě to stačit nebude. Mertur první, Inamorato a Naska OV, ještě další krásný soubor, druhé místo, ale Mertur první, druhý Inamorato, třetí Naska OV.